První prank z Leghouse je tady. Já jsem přemýšlel, co udělám. Nemáme tady moc úplně času, ale udělám jeden takový narychlo prank, který by mohl být sranda. Je tady Adam Kajumi a na koho jiného bych tady mohl udělat prank. Takže dneska je ten den, kdy to uděláme. Za poslední den jsem si všiml, kde má Adam položený klíčky a tak jsem si řekl, že by bylo fajn mu to auto jako přeparkovat a říct mu, že mu ho někdo jako ukrad. Jak víte, hodně lidí Adama nemá rádo, takže Adamovi dneska zmizí auto, takže namísto toho, aby Adam našel na svém parkovacím místě za chvilku svoje auto, musíme mu pak nějak jako říct, že to auto tam není, že jsme se nějak dozvěděli od sousedů nebo něco. Let's go. Jen jdem napsat ten papír a jdem pro auto. Já doufám, že třeba Adam nepůjde do pokoje a nezjistí, že tam ty klíčky nemá, že jo? Tak musíme teda jít někam za roh a pak řekneme, že prostě zavoláme mu pak jako, nebo řekneme, že někdo z produkce, ať mu řekne, že mu zmizelo auto, jo? Jo. Adame! No, co je? Volali ti už z produkce nebo ne? Co, teď máme volno. Já jsem teď volal na produkci, že nebo měli ti rád vědět, že ti zmizelo auto. Teď to sousedí tam, že slyšeli nějaký rachun nebo co? Jak zmizelo auto jako? Nevím, prostě, vole, já jsem vzal kameru, protože jsem to chtěl natočit aspoň do vlogu, protože to je podle mě jako extrémně zajímavý, že ti zmizelo auto. Jak jako zmizelo, jako kam zmizelo? Já nevím, teď se to řeší s produkcí. Proč tam je jako tohle, nebo jako... Říkám, tak já se natočím aspoň do vlogu, protože mi to přijde jako zajímavý content. Okay, no a kde to auto je? Teď tam máme to parkoviště, není hlídaný? No, tak hlídaný by mělo být, jo? Kde je? Jsem si říkal, nic neudělal. No a kde jsi měl? Tady stál, nebo tady. Tady nebo tady, jinde parkuju. Byl jsem trošku jako rozpačitý, na druhou stranu jsem si říkal, tyhle to data, to zbyl nějaká datlovina, to zbyl nějaká blbost prostě. Kámo, jestli to se nějaká prd***, to vyf***te, fakt já mám auta rád, vole. Jak asi, vole, naložil jsem ho na jeřáb, vole, a budu vesem ho. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.